Měření účinku v obvodech střídavého proudu. V případě harmonických průběhů napětí a proudu, znamená průběhu, které mají přesně sinusový průběh, je účinník definován vztahem kosinus fi se rovná P lomeno S. Kosinus fi je účinník. Napíšu tady základní vztahy, které platí pro střídavé obvody. Činný výkon P spočítáme jako součin U krát I krát kosinus fi. V případě třífázového výkonu P se spočítá odmocnina ze 3 krát U krát I krát kosinus fi. Jednotka je watt. Jalový výkon spočítáme jako součin napětí krát proud krát sinus fi. V třífázové soustavě P se spočítá odmocnina ze 3 U krát I krát sinus fi. Jednotkou je volt amper reaktanční. Z toho vychází v podstatě fiktivní velikost součinu U krát I. Ve všech těch vztazích se vyskytuje odmocnina ze 3 U krát I. A tomu říkáme zdánlivý výkon. Je to v podstatě fiktivní hodnota, tu nejsme schopni, nemá to fyzikální nějaký opodstatnění. Je to jenom otázka matematiky. S se rovná součin U krát I, v případě třífázového zdánlivého výkonu odmocnina ze 3 U krát I, jednotka je volt ampér. No a platí vztah, že zdánlivý výkon S se rovná druhá odmocnina P na druhou plus Q na druhou. Můžeme nakreslit trojúhelník, takzvaný trojúhelník výkonu. Pozor na to, není to fázový diagram, je to v podstatě jenom trojúhelník výkonu, kde přepona je zdánlivý výkon, velikosti přepony, svislá odvěsna je jalový výkon, vodorovná odvěsna je činný výkon a zde máme úhel fi. Takže na základě tady těch vztahů nebo toho trojúhelníka my jsme schopni vlastně určitě účinník tím způsobem, že použijeme, že změříme proud pomocí ampermetrů, změříme napětí pomocí voltmetrů a změříme činný výkon pomocí wattmetrů. A z těchto hodnot jsme to schopni spočítat. My také samozřejmě můžeme třeba použít Aronovo zapojení, pak jsme schopni změřit činný výkon i jalový výkon a pak bychom si to dopočítali, že ten úhel fi, že my víme, že tangens fi, zase z toho trojúhelníka tangens fi se spočítá jako jalový výkon lomeno činný výkon. Z toho bychom spočítali fi a kosinus fi by byl ten účinník. Ten úhel fi můžeme vidět například, kdybychom si zobrazili ty průběhy napětí a proudu, kdybychom to zobrazili do nějakého grafu, do časové osy. Takže když na vodorovnou osu budou vynášet třeba čas T a vynesu si tam průběh proudu a průběh napětí, takže průběh proudu vyznačit třeba modře, takže tady máme sinusový průběh proudu. A v některých případech Když ten obvod třeba obsahuje nějakou indušnost, má to indušní charakter, dojde k tomu, že napětí nám předbíhá ten proud. Zde je okamžitá hodnota napětí proudu, takže tady vynášíme okamžitou hodnotu proudu I a můžeme si tam nakreslit, jak by to vypadalo v závislosti na čase průběh napětí. Takže v případě, že se tam něco nějakou zapnou nějakou zátěž s indučním charakterem, tak to napětí by předbíhalo ten proud a průběh by měl třeba tímto způsobem. To je průběh okamžité hodnoty napětí, kde udělám šipku U. Takže je to o trošičku posunutý o nějaký čas. No, kdybychom tady vynášeli ne T, ale omega T, omega je úhlová rychlost, vf, tak kdybychom tady vynášeli omega t, tak v podstatě na té vodorovné ose máme úhel, takže my jsme schopni, tady mám teda ještě vykreslit nulu, tak my jsme schopni vlastně ty průchody nulou, třeba s kladnou derivací,
podstatě jsou posunutý o nějaký, kdyby se měli podobnou osu čas, tak by to byl čas, ale v okamžiku, když tam vynášíme úhel, tak jsou posunutý o nějaký úhel phi. A to je ten fázový posun. Počítá se to vždycky od proudu k napětí. My jsme schopni tady to zobrazit i v nějakém fázorovém diagramu. Takže když tady nakreslím fázorový diagram, zde budu mít kladnou imaginární, tady budu mít rovinu, komplexní rovinu, zde budu mít kladnou imaginární osu, zde mám zápornou imaginární osu, zde mám kladnou reálnou osu, zde mám zápornou reálnou osu. Takže v tomto našem konkrétním případě proud, vidíte, že v počátku vlastně ten fázor je tady, vychází z počátku, takže velikost toho proudu si zvolím do té kladné osy, kladný reální osy. Zde máme fázor proudu. A fázor napětí nám předbíhá ten proud. Já se to uděláš barevně, to opravím. Já to udělám proud značím modře, tak já to překreslím modře. A napětí nám předbíhá ten proud o nějaký úhel. Zde máme fázor napětí U. A navíc ještě tady máme ten úhel phi, který tady zobrazím, ten úhel je zde. Phi, tady je plus phi. Počítá se to od proudu k napětí proti směru hodinových ručiček a to je kladná hodnota. Takže v našem případě tady o ten úhel phi se nám ten proud posouvá. A ten úhel phi je přesně tady ten úhel. Tady to je pro případ, když zde máme nějakou zátěž, která má trochu induktivní charakter. Ten fázový, to napětí taky samozřejmě v obvodu může dojít k tomu, že tam ten zátěž může mít kapacitní charakter, pak by ten fázor byl zde dole, zde by to mělo kapacitní charakter, takže může se to pohybovat tady v těch dvou kvadrantech, ale navíc, pokud by se jednalo o nějaký třeba generátor, nebo synchronní generátor, může se nám to pohybovat ve všech čtyřech kvadrantech, ten ULF. Takže tady, když to označím jako první kvadrant, tady to bude druhý kvadrant, třetí kvadrant a čtvrtý kvadrant. Takže ten úhel se může se to pohybovat, ten úhel vlastně rozmezí od 0 do 360 stupňů. Ten první kvadrant je vlastně rozsah od 0 do úhle do 90 stupňů. Takže v tomto případě se jedná o nějaký indukční spotřebič, nebo spotřebič, který má induktivní charakter spotřebiče. V okamžiku, kdyby ten úhel byl nula, tak by to bylo čistě třeba odporová zátěž. V případě, kdyby ten úhel byl 90, tak by to byla ideální indučnost. Zde se ten úhel pohybuje, když se pojedu kolem dokola, takže tady je 270, tady 360, takže ten čtvrtý kvadrant je pro úhel 270 stupňů rozsahu 260 až 360 stupňů a zase je to kapacitní charakter nějakého spotřebiče. A zase okamžiku, kdyby ten úhel byl 90 stupňů, tak by to byla ideální indučnost. My můžeme říct, že tady je to třeba překompenzovaný, tady by to byl třeba nějaký motor, tady je to překompenzovaný. V tomto případě, když je to zde, tak ten účinník se pohybuje v rozsahu, když tam dosedíme, 0 až 90, tak ten účinník se pohybuje v rozsahu plus 1 kosinus phi v rozsahu 0 až 1. Zde se ten účinník zase pohybuje, zase bude mít kladnou hodnotu, ten kosinus phi bude kladný. Ale v okamžiku, když se dostaneme tady do toho druhého kvadrantu, znamená, že když ten úhel bude 90 až 180 stupňů, takže ten účinník se bude pohybovat, až tam dosedíme, na kalkulaci si to třeba spočítáme, tak tady mám 0 stupňů, tak ten účinník se bude pohybovat od minus 1 do 0. Účinník bude záporný. To se jedná o jaký provoz? No jedná se o provoz, třeba generátorický provoz, že účinník je minus 1,
A v tomto případě by to byl provoz generátoricky, kdyby ten stroj, třeba generátor, byl podbuzený. Měl by to kapacitní charakter, generátorický provoz. Já to napíšu podbuzeno. Podbuzeno. Účinník je zde záporný. Zde máme účinník kladný, cosinus phi je plus. Zde máme účinník taky plus. Kdyby ten úhel byl ještě větší, tak se dostaneme do třetího kvadrantu. Je to zase ten účinník už bude zase záporný. Když to dosadíme do kolkovačky, můžeme si to spočítat. Ten úhel se pohybuje v rozsahu 180 do 270 stupňů. A jedná se zase o nějaký generátor třeba, který by byl přebuzený. Takže tady to bude mít charakter dušní, tedy kapacitní, dušní, kapacitní. My tady můžeme prohlásit, že tady vlastně podle tady té osy, pokud se pohybujeme zde, tak se jedná o dodávku činného výkonu do sítě a zde se jedná o odběr činného výkonu. Odběr činného výkonu. Je to motorický stav třeba, jo, má tam zaplněný nějaký motor. Jedná se o import výkonu. Když ten účinník je záporný a budeme se pohybovat teda v tom rozsahu 180 až 270 s úhlem, tak máme dodávka činného výkonu. Jedná se o export, je to třeba generátorický stav. Takže tady je ten úhel, když se to posouvá, tak vlastně na tom záleží, třeba kdyby se měli nějaký synchronní stroj, nějakou elektrárnu, tak tam se můžeme pohybovat v podstatě ve všech čtyřech kvadrantech. A zase ten rozdíl podle té úhodorné osy, podle té reální osy, tam se zase liší v tom, jestli se jedná o jalový výkon, zde je jalový výkon dodávka, neboli export, a zde je jalový výkon odběr, import. Na to je potřeba dát trošičku pozor, protože o tom budou nějaké další přednášky, ale když provozujeme elektrizační soustavu, tak je tam trošičku problém, když v té síti je hodně toho kapacitního výkonu, znáš, když to máme překompenzovaný, nebo když dodáváme ten jalový výkon do sítě, dokonce i když máte třeba nějakého velkoodběratele, který dodává energii do sítě, tak se o tom mluví, že to je neoprávněná dodávka do té sítě a je spoplatněna 440 korunama za každou dodanou megavolt ampere reaktanční hodinu. Takže na to je potřeba pozor. Pokud bychom měli nějaký měřící přístroj, který umí měřit umí to měřit ve všech čtyřech kvadrantech, to jsou třeba elektroměry, které jsou připojeny k elektrárnám, tak potom jsou ty jednotlivé hodnoty popsané těch výkonů, zapisují se do určitých registrů, které jsou prostě normalizované a ten registr, kam se zapisuje činný výkon, což je v podstatě v té rovině, je registr, který je označený 161. Registr, kam se zapisuje výkon, který byl dodávaný do té sítě, velikost toho výkonu, třeba maximum nebo podobně, třeba fotovoltaická elektrárna, tak se to zapisuje do registru, který je označený 261. A pak se samozřejmě měří i jalový výkon, ale ten jalový výkon se zvlášť měří pro případ, když my to odebíráme ze sítě, jsme jako odběratelé, a zvlášť se to taky měří pro případ, když my jsme jako výrobci, jo? Že tam se to liší od sebe. Takže proto vlastně ten přístroj, pokud třeba ten elektroměr u té elektrárny měří výkon v podstatě ve čtyřech kvadrantech a zaznamená, co se týče výkonu, zaznamenává celkem 1, 2, 3, 4, 5, 6 hodnot. Ten jalový výkon v okamžiku, kdy jsem spotřebitel induktivního charakteru, se zapisuje do registru 5, 6, 0. V případě, kdyby to byl kapacitní charakter a spotřebovával bych to, tak se zapisuje do registru 8, 6, 0. V případě, že vyrábím elektřinu, dodávám do sítě, tak tady se to označuje 6, 6, 0 a zde je 7, 6, 0. O tom označení těch registrů se budeme potom ještě podrobně
podrobně zabývat v přednášce o elektroměrech. Takže zpátky, aby se vrátil. Takže my, pokud bychom byli schopni nějakým způsobem určit ten úhel, jsme schopni spočítat ten účinník. Takže druhá možnost je, když to chceme měřit, že si změříme ten úhel phi, fázový posun. Jak se měří fázový posun, bude předmětem nějaké další přednášky. A poslední možnost, jak změřit ten účinník, je použít přímo nějaký přístroj, který měří přímo kosinus phi. Účinníkoměr, bychom mohli říct. Ty přístroje, dřív se používaly analogové přístroje, dnešní dobou se to nepoužívá, protože je to jednodušší spočítat třeba z těch základních vztahů, ale ještě se s ním můžeme někde setkat. Takže pokud se jedná o, když pracujeme třeba jenom v jednom kvadrantu nebo ve dvou kvadrantech, nejsme jak výrobci, tak dodavatelé, jsme jenom odběratelé nebo jenom dodáváme, tak se používal systém, který byl založený na principu poměrové elektrodynamické poměrové soustavy. Do obvodu se to zapojovalo podobně jako wattmetr, akorát s tím rozdílem, že oproti wattmetru to má dvě napětivé cívky, takže tady máme proudovou cívku, která měří proud. Měří proud. Já se nakreslím fázor proudu. A napětivý okruh je zapojený tak, že třeba ze vstupu se napájejí dvě napětivé cívky, které jsou tam v systému skřížené mezi sebou. A do jedné napětivé cívky je zapojená indušnost, a do druhé napětivé cívky je připojen odpor třeba. Nebo jsou ještě jiné kombinace. Tady je R, tady je L a tady je to napětí U. A funguje to tím způsobem, že v okamžiku, když napětí je přesně ve fázi s proudem, tak tady procházejí těma napětivýma cívkama prochází nějaký proud, který samozřejmě potom se nějakým způsobem posune díky tomu odporu a té indušnosti, ale ten výsledek těch silových účinků na tu ručičku, která je tam připojená tady nahoře na ty dvě skřížené cívky, v podstatě se vyruší mezi sebou a ten přístroj třeba okolo jedničkové prostředku. No. Takže tady bychom měli třeba obrázek, jak vypadá stupnice, tak tady je stupnice, tady je induktivní, kapacitní. A tady máme třeba jedničku účinník, tady je plus 0,5, zde je minus 0,5. V okamžiku, když je tam fázový posun, tak dojde k tomu, že potom třeba teče větší proud tou jednou cívkou, jak se tam skládají ty pole, tak vlastně způsobí to, že ta cívka, která je zapadná ten napětivý okruh, nebo ten napětivý okruh, kde je zapadná ta cívka, má větší silový účinky, skládá se to dohromady a ta ručička se vychýlí třeba doprava. Takže na tom principu to nějak funguje. Samozřejmě má to spoustu nedostatků, jednak to má teda poměrně velkou spotřebu, ale to by nám tak nevadilo, ale spíše problém, že to trochu závisí na frekvenci. Není to moc přesný, ale hlavní nevýhodou to je to, že to měří vlastně, že ta ručička, která je tam připevněná, tak umí to měřit v podstatě jenom třeba v jednom kvadrantu nebo jenom ve dvou kvadrantech. Neumíme tímto měřit ve všech čtyřech kvadrantech. A když máme třeba připojený synchronní generátor k síti, tak potřebujeme měřit ten výkon ve všech čtyřech kvadrantech. My bychom potřebovali, aby ta stupnice vypadala tím způsobem, že by tady byla ručička, která by se uměla točit kolem dokola a ukazovala by třeba tady plus 1, tady ukazovala minus 1. Byl by to nějaký účinníkoměr kosinus phi, tady by byla 0, tady by byla 0, a tady by bylo třeba 0,8, tady je minus 0,8, minus 0,8, minus 0, plus 0,8. Takže by jsme potřebovali, aby ta ručička mohla pracovat ve všech čtyřech kvadrantech, jo? Aby uměla měřit LC, různou zátěž pro odběr. Znamená, ta ručička, kdyby se pohybovala nahoře, tady musí být tady musí být minus, pardon. Tady musí být minus
minus. Takže když jsme nahoře, tak se jedná o odběr. Když je ručička dole, tak by se jednalo o dodávku, když dodáváme energii do sítě, třeba u toho generátoru, u ty vodní elektrárny. Musíme, aby to pracovalo ve všech těch patronatech, aby ta ručička se mohla točit kolem dokola. Tady se kolem dokola točit nemůže, protože tady ty cívky, které jsou zde, jsou tam přívody do těch cívek a jsou tam nějaký spirálové pružinky a to se nemůže točit kolem dokola do nekonečna. Když to by potřeba, aby se dalo točit kolem dokola. Tak, ten systém je zaplněný tím způsobem, že máme, používá se to v třífázové soustavě, tak dnes těch příkladů je zde, tady mám tři fáze, L1, L2, L3, a na ty tři fáze se v tom přístroji umístí tři cívky, které jsou napájeny z třífázové soustavy, které vytvoří točivý magnetický pole. Takže já mám na tu třífázovou soustavu v tom přístroji mám fyzicky tři cívky, které jsou skutečně posunuté o 120 stupňů, kolem dokola 120 stupňů, prostorově jsou tam uspořádané kolem dokola, aby to vytvořilo točivý magnetický pole. A k tomu je ještě jedna cívka, která je ve prostředku, jestli modře, která je většinou napájená z proudového transformátoru, třeba z první fáze. A ta proudová cívka je tady ve prostředku. Tak tady je namotaná. Ta cívka. To je všechno pevný. A v té dutině té cívky proudový, tady to je nakreslím ještě vřezu, takže tady máme tu proudovou cívku vřezu nakreslenou. To je ta proudová cívka. Tady je napojená z toho měřícího transformátoru proudu. Tady nám teče nějaký proud I. Tak, v té dutině té cívky se pohybuje taková, řekněme třeba trubička, jak to nazval, a na té trubičce jsou připojený křivílka. A ve prostředku prochází osa tou trubičkou, která se otáčí a na té ose, na té trubičce je připojená ta naše ručička. To je připojená ta ručička. Takže když to nakreslím sem do toho, tady jsem to nakreslil v řezu, tady to nakreslím pohledu, tak tady vlastně ve prostředku, když to tady nakreslím, je ta trubička a na tu trubičku jsou připojený, já je to tady jenom naznačím, že to mám nakreslený v řezu, jsou zapojený ty křídílka. Jedno křídílko je dole, jedno křídílko je nahoře. A ve prostředku je ta naše osa a tady máme nějakou tu ručičku na to připojenou. Tak, není tam žádná pružinka, nic. Takže ten prostředek, ta trubička z ferromagnetického materiálu a křivílka, které jsou zde, se můžou točit takhle furt kolem dokola, můžou se točit kolem dokola. No a funguje to tak, že ty tři cívky, které jsou připojené na tu třífázovou soustavu, vytvoří točivý magnetický pole. A tady ta cívka ve prostředku, která je zapojená, jejíž dutině jsou ty křídílka, vytvoří pulzační pole. A vlastně ty dvě pole se střetávají v okamžiku, kdy jsou nejsilnější. A když tam dojde nějaký fázový posun, tak dojde k tomu, že ty křídílka se natočí. Takže na tom principu je to funguje. Z začátku vypadá to jako srandovně, když tam teče třeba malý proud, tak se to jako nechytí a ta ručička se točí kolem dokola. Uvidíte při měření, budete se tomu trošičku jako smát. Tady bych chtěl upozornit ještě na jednu věc, že bohužel ty výrobci, který vyrábí tady ten display, nebo ten přístroj, tak obvykle je to označený tak, tady na tom přístroji, že ty úhly, proto jsem se já tady splet, že to proti tady tomu obrázku je překlopený obráceně. Jo? Znamená, že my jsme si tady zvolili jako do kladného směru, jsme si zvolili ten fázor proudu I, no protože je z jednoho prostého důvodu, že od toho proudu I se počítá ten úhel matematicky. Když to tady je to udělané obráceně, tady vlastně do té vodorovné osy je vlastně vloženo jako napětí. Stejným způsobem je na to třeba, pozor, si kreslí fázové diagramy třeba v elektrických strojích, tak jsou tam prohozeny ty osy, takže je potřeba si na to dát prostě pozor. Tady ty osy jsou prostě prohozeny mezi sebou, tak aby vás to prostě nemáklo. Tady je to udělané tak, že nahoře je odběr,
znamená, že import, dole je dodávka, když to tady to mám obráceně, my máme odběr od svislí osy doprava a dodávku při výrobě od svislí osy doleva, když to tady je to vlastně převrácený na druhou stranu, ještě to převrácený z hůru nohama. Tak tolik měření účinníku u harmonických průběhů. Trošičku komplikace je u neharmonických průběhů. U neharmonických průběhů dochází problém v tom, že ten neharmonický průběh v podstatě se dá složit z jednotlivých harmonických průběhů. A pro každý ten jednotlivý harmonický průběh my jsme schopni určit činný výkon a jalový výkon, takže celkový výkon P se spočítá jako suma těch činných výkonů, těch jednotlivých harmonických, kde K je řád i harmonický, a jalový výkon se spočítá zase jako suma jalových výkonů těch jednotlivých harmonických. A celkový zdánlivý výkon S se spočítá jako součin efektivních, skutečně efektivních hodnot součinu napětí krát proud, případně krát mocní na Z3, kdyby to byl třípázový soustava. K je řád. A tady bohužel neplatí to, že S na druhou je větší jak P na druhou plus Q na druhou. Takže pozor na to, když máme neharmonické průběhy, neplatí, že by se to rovnalo, tak může tomu dokonce dojít, že nám ten účinník třeba vyjde větší jak jedna. Takže pozor na to, tam se to nedá počítat vlastně přes tady ten účinník tímto způsobem, tam to musíme učit jinak, protože tam vlastně neplatí ten trojúhelník výkonu, jako máme zde nakreslený, ale dochází tam, že ten rozdíl mezi tím je vlastně ten deformační výkon. To potom jsme si říkali. Takže my můžeme, neplatí tam trojúhelník, ale v podstatě tam kvádr. Jo, takže já když to tady nakreslím, neumělé, ten kvádr. Tak v tomto případě na tu jednu hranu může vynášet třeba, já to označím třeba zeleně, tady bude jalový výkon Q. Činný výkon dáme do vodorovné hrany, činný výkon bude třeba zde, takže zde máme jalový výkon, takže to samý jako tady, jo, kdyby se měl ten trojúhelník. Na vodorovnou hranu si vyneseme činný výkon P. To je zde. Ale navíc oproti tomu harmonickému průběhu, tam máme deformační výkon. Který je zde. Který jsme tady neměli. A zdánlivý výkon v tomto případě je jsem černě, tělesová v podstatě uhlopříčka v tom kvádru. Zdánlivý výkon pak můžeme vypočítat S se rovná druhá odmocněná P na druhou plus Q na druhou plus D na druhou. Znovu opakuji, zdánlivý výkon je to tělesová uhlopříčka v tom kvádru označeno S, se spočítá jako druhá odmocněná z kvadrátu činného výkonu, jedna hrana kvádru, jalového výkonu, svislá hrana kvádru, deformačního výkonu, třetí hrana kvádru, dohromady je to S. Pokud podělíme P, činný výkon, lomeno S, dostaneme činitel, který se označuje lambda. P lomeno S, v podstatě nás nabádá k tomu, aby jsme řekli, že to účinník, ale právě v slova smyslu ten účinník to není, protože sice může nastat to kosinus nějakého úhlu, ale ten úhel je fiktivní. Ten úhel tam není, takže není příliš úplně dobré to nazývat, že to účinník, je to činitel lambda, nebo můžeme říct, že to účinník lambda u neharmonických průběhů. Jednotkou nemá to žádnou jednotku, je to bezrozměrný, lambda je bezrozměrné. Lambda by se rovnalo účinníku pouze v případě, kdyby se jednalo o harmonický průběh. Takže abych to shrnul na závěr, je potřeba rozlišit harmonické průběhy
potom účinník se spočítá jako P lomeno S. V případě neharmonických průběhů se udává lambda, což je podíl činného výkonu a zdánlivého výkonu. Jakým způsobem se dá určit fázový posun, aby jsme třeba v tomto případě harmonického průběhu byli schopni spočítat účinník kosinus phi, si řekneme v nějaké další přednášce. Děkuji za pozornost.